Asi 200 odpůrců americké protiraketové základny se včera v podvečer vydali na pochod Prahou. Z Karlova mostu došli až k soše Tomáše Garrigua Masaryka před Pražským hradem. Svíčkami a loučemi se tak odpůrci podle vlastních slov vyjádřili proti nesmyslnému zbrojení a násilí. Do průvodu se zapojilo zhruba 40 různých hnutí a iniciativ. Nechyběli například ani poslanci za stranu zelených, kteří ale na průvod spíš dohlíželi. Magistrát hlavního města Prahy totiž povolil jen začátek. Průvod organizátorům zamítl. My jsme sem přišli proto, abychom monitorovali, podívali se na to, jestli se dodržují zákony, jestliže právo zhromažďovací je dodržováno a jestliže všechno proběhne pokojně tak, jak má. My jako iniciativa Nezákladnám jsme proti umístění americké protiraketové základny na našem území. A to, ať už se bude jednat o radar, nebo ať se bude jednat o základnu, na které budou protirakety. Si nepřeju, aby na území Evropy byla jakákoliv vojenská základna, která není věcí NATO. Protože si myslím, že je potřeba podpořit cíl tohoto hnutí, to je vyvolat referendum o základnách. Iniciativa Nezákladnám vznikla v červenci 2006. Zároveň sbírá podpisy pod petici za referendum o umístění základny. Česko figuruje v úvahách Pentagonu o umístění protiraketové základny v Evropě spolu s Polskem. Základna je určená k zachycení a zničení případné nepřátelské rakety. Má mít radarovou a raketovou část se zhruba 10 střel. Celý pochod byl pokojný, policie na něj jen dohlížela. Účastníci slíbili, že se v žádném případě nejedná o poslední akci. Další v podobě semináře chtějí pořádat ještě tento týden.